Stačila se vrátit, Repe. Ještě si dělá prostor. Cetkovský. A je to vedoucí gol Kladna. Tak nakonec Kotouč končí za Škárkovými zády. Vypadá to, že svůj letošní premiérový gol oslaví Tomáš Redlich. Duras a hledal před brankou Semana. Ten byl teď blízko vyrovnání. Naštěstí Lukáš Cikánek dobře zasáhl. A v rozehrávce naštěstí všechno vyřešil Petr Hořava. A je z toho break na druhou stranu, kam jde David Tuma. Tuma! Škárek drží, ale to bylo perfektně sehrané. Teď od dvojice Kubík Tuma. Duras. Jergl a jeho rána, výborně teď Lukáš Cikánek vytáhl svou lapačku. Tak to byl další pěkný zákrok Lukáše Cikánka. Vyrážet jeho střelu a další střela jihlavského obránce, další pokus, se kterým si znovu věděl rady kladenský brankář. Jihlava. A úplně volný teď před Cikánkem Richard Diviš. Musí stále ještě bránit. A další šance, kterou už Aleš Jergl na podruhé využívá. Přikryl. A přikryl před bránou. Skvěle našel Jakuba Srnadále. Marek si poradil svou vyrážečkou. Adam Kubík! Znovu se Adam Škárek dokázal natáhnout. Rána Petra Tona. Tenkrát. Velký tlak a končí gólem Davida Tumy. David Tuma vrací Kladnu vedení. 9 minut a 49 sekund před koncem třetí třetiny. Stále Tomáš Čachocký. Dobrovolný a jeho střela. Ještě dorážky. Teď velký závar před kladenskou bránou. Střely ale šly nad.